Hloubětín. Zas ten metr. A je to tady teda 3+1. Ale žijem. A to je tady taky, jo? Jste několikrát byla? Proč neřekneš normální balkon? Protože tohle je loďie. To je zlatý důl, tenhle byt. To je tak dobrý, že i děleno třema je to furt dobrý. Ty jsi tenhle byt spočítala na 790 metrů. No. Představ si, že by Selvinka vystupovala z takovýhle káry. Nedělej tady cirkus a pojď. Ale Terezo. Že mě to nepřekvapuje. Supy. Adame, Selvinko. Co vy tady? Jsme přijeli dědovi nakrmit želvu. My jsme taky přijeli nakrmit želvu. Jsem viděla ty jejich nachytalý oči. To vypadá, jako kdyby si sem někdo přišel měřit dědictví. Cože? Jste tu byli, ale žete, že nebyli. Teď předveď, čemu máš tu svoji vysokou školu. Ahoj, tati. Ahoj. Jsem si řekl, že nakrmím želvu. No tak fajn, tak pojď dál. Rodina má držet pohromadě. Skvělý, nedědíte nic. No tak já nic dědit nepotřebuji. No, ale chceš. Teď nás by ani nenapadlo nechat si ten byt pro sebe. No dejď. To jsou šachymaty tohleto. Za zrekonstruovaný byt dostaneš víc. Ačkoliv by to stálo? My to zaplatíme. Zase jak blbec budeš chtít všecko zaplatit. To je personál, ne jako ty. Dočurat. A nejde ti náhodou o něco jinýho? Jsem vám o tenhle ten byt? Dost, děda ještě žije. Ale dlouho žít nebude. V tom má zase Selvinka pravdu. Děkuju. Nechci se hádat. Tak směl mlčet. Teď jsem mlčet. Jakože já se hádám. Jo. Rychle se totiž nasíráš. Nenasírám! To je neuvěřitelný, jaký ty seš. Jaký jsem? Všichni jsme hádkovi. Takže se přestaňte hádat.